Hezké odpoledne, milé dámy, vážení pánové, vzácní hosté. Moje jméno je Jan Martinek, jsem z Akademie věd a je mou milou povinností, skutečně milou povinností, vás všechny přivítat na v pořadí už 7. slavnostní přednášce Akademie věd České republiky z cyklu Špičkový výzkum ve veřejném zájmu. Smyslem našich slavnostních přednášek je především srozumitelně představit veřejnosti atraktivní výzkumná témata, která jsou pěstovány napříč obory na pracovištích Akademie věd. A samozřejmě ty naše přednášky jsou velmi těsně spjaty s výzkumnými programy strategie AV21, takové nové vlajkové lodi Akademie věd. To téma dnešní přednášky je nejen vysoce atraktivní, ale zároveň si myslím i velmi aktuální. Je totiž o vodě, základu veškerého života na Zemi, která jejíž nedostatek a zhoršující se kvalita se pomalu stává velkou a neměnou globální hrozbou. Možná víte, že podle údajů Organizace spojených národů více než 2 miliardy 100 milionů lidí nemá přístup ke zdravotně nezávadné a kvalitní pitné vodě, což zejména u dětí představuje dětí z třetího světa, představuje mimořádné riziko, dokonce větší než všechny lokální konflikty a války dohromady. Výzkum kvality vody se v Akademii věd, nebo výzkumu kvality vody se v Akademii věd věnuje především Ústav pro hydrodynamiku. A to hned v několika směrech, řekněme takových teoretických, od fyziky proudění, reologie, hydrodynamiky, až po velmi praktické směry, které se právě zabývají úpravou vody. A musím říci, že řada technologií a know-how, které vyvinuli kolegové na Ústavu pro hydrodynamiku, si našla už cestu z výzkumu do praxe. V čem je ústav skutečně světovou nebo evropskou špičkou? To je, řekněme, výzkum mikroplastů v pitné vodě, ale o tom nás za chviličku už přesvědčí autor dnešní slavnostní přednášky, docent Martin Pivokonský, právě z Ústavu pro hydrodynamiku. Teď mi ještě dovolte, abych mezi námi přivítal vzácné hosty, vítám rektory, vítám děkany fakult, vítám samozřejmě představitele vládních rad, vítám ředitele pracovišť Akademie věd a v neposlední řadě mi dovolte přivítat i diváky ČT24. Tento kanál streamuje naší slavnostní přednášku živě v přímém přenosu. Já jsem si na závěr nechal záměrně hostitele dnešní slavnostní přednášky, kterým je místopředseda Akademie věd profesor Jan Řídký. On zároveň nezastupuje paní předsedkyni, profesorku Evu Zažímalovou, která je na pracovní cestě v zahraničí. Pane profesore, pojďte prosím na pódium a ujměte se úvodního slova. Prosím, možná tady máte mikrofon. Vážení pánové, vážené dámy, vážení diváci, hezké odpoledne. Je mým opravdu milým potěšením vás přivítat v tak hojném počtu, a to teda jménem paní předsedkyně, která mě to kladla na srdce a kterou služební cesta zavedla mimo Prahu, a jménem svým samozřejmě. Jak už bylo řečeno, Akademie se snaží vždycky pro tyto slavnostní přednášky vybírat témata, která jsou zajímavá a zároveň i velmi relevantní. Musím říct, že máme z čeho vybírat. Já jsem přesvědčen, že Akademie se zabývá samými takovými tématy. A dnešní přednáška o vodě je určitě toho dokladem, protože, jak už bylo řečeno, všichni si asi uvědomují, že voda začíná být vzácnou surovinou, ale málo kdo si uvědomuje, že tím, jak je voda stále vzácnější, tak tím je i složitější získat vodu čistou, pitnou a nezávadnou. O tom bude dnešní přednáška. Musím říct, že pan ředitel Pivokonský je ředitelem od roku 2017. Ústav získal mladého dynamického ředitele, který a ústav, bych řekl, velmi pružně reaguje na potřeby a na vývoj v oblasti svého bádání, a musím říct, že asi budou mít stále co dělat, protože tak, jak se mění naše prací prášky, naše návyky, naše kosmetika, léky, které používáme, tak, jak se mění praxe zemědělství,
tak to představuje stále další a další problémy, jak se dobrat k dobré, čisté, pitné vodě. A o tom uslyšíme dneska od pana ředitele, kterému tímto předávám slovo, pane řediteli. Takže zatleskáme do úvod. Než panu řediteli Pavukonskému předáme slovo, já chci říci, že máme teď takovou drobnou novinku. My jsme vždycky autora slavnostní přednášky uváděli takovým jako slavnostním laudáciem. Dnes jsme z toho ustoupili a naopak jsme připravili takový krátký videomedailon, který nám pana docenta Pavukonského představí, myslím, jako v takovém širokém světle, protože je to člověk mnoha oborů a mnoha koníčků, takže uvidíte sami. Já bych poprosil režii o medailonek, prosím pěkně. Martin patří určitě k těm mladým a dynamickým ředitelům. Jeho téma je velmi vážné pro společnost, protože se to týká pitné vody. On si uvědomuje závažnost tohoto tématu a myslím si, že právě s o to větší vehemencí a silou se snaží to téma prosazovat nejenom jako výzkumné téma, ale skutečně jako společenské téma, protože se to týká nás všech. A nejvíc mě asi inspiroval můj děda. Já jsem od něj trávil od dětství, s ním jsem chodil do přírody, s ním jsem poznával svět kolem sebe a ten mě spoustu věcí naučil. Zabývám se problematikou úpravy vody, odstraňováním nejrůznějších látek, které v té vodě nechceme, aby byla pitná. Jedná se poslední době hlavně o odstraňování metabolických produktů sinic a řas, což je takové velmi aktuální téma. Mně se třeba stává velmi často, že já vymyslím nějakou chiméru, která mě někde napadne třeba ve speše a přiběhnu já do práce a začnu rozvíjet nějakou složitou teorii a oni pak si na to sednou chvilku a koukají na to a říkají, hele, všechno dobrý, ale tohle prostě nejde. Nejvíc u nás prosazuje nepoužívat slova nejde to a snaží se nám prostě nějakým způsobem inspirovat k tomu, aby jsme to vůbec nepoužívali. No, to s ním není jednoduché, ale na druhou stranu je velmi organizačně schopný a dokáže ten tým vést a vlastně to někam směřuje. Někdy mě přepadne deprese a sedím tady na gauči a 3 hodiny nemluvím, že on to vypadá, že mluvím furt, ale skutečně já se třeba někde jako prostě strašně rád zavřu sám do sebe, do svého světa a tam si prostě musím lebedit a musím se, když to řeknu popravdě, jak to je, musím se trošku politovat vnitřně, jo, jak se to nepovedlo a jak jsem zase něco zkazil a jak mě nikdo nepochopil, ale ono to většinou trvá několik hodin a pak mě to přejde. A nebo mě, jak jsem už říkal, mě strašně pomáhá ten sport. Pracovní cíl mu je, aby se nám podařilo sevřít ty nůžky, aby poznatky, které jsou známé již vědecké komunitě, se podařilo přenést do praxe a začaly se uplatňovat skutečně na úpravnách vody. Nemám na tu povahu, aby ta věda byla jenom v rámci laboratoře nebo nějaké teorie. Ta teorie je velmi důležitá, zabývám se jí, baví mě, ale také mě baví, když se to podaří přenést do té praxe. A když se nám to poslední dobou docela daří, musím říct, tak toho mám jako velkou radost. No a pak mám třeba radost z toho, že moji studenti jsou úspěšní. A úplně vlastně nejlepší by bylo, kdyby byli jednou úspěšnější než já, což by úplně skvělé, oni už za chvilku budou nebo jsou, takže to je asi velký úspěch. Já děkuji kolegům ze Střediska společných činností za krásný medailonek pana docenta. A nyní už poprosím docenta Martina Pivokonského, aby se ujal slova. On svou přednášku nazval Úprava pitné vody, současný výzkum a realita. Prosím, pane docente. Dobrý den, dámy a pánové, tak já děkuji za slovo. Já musím říct, že mi pan Martínek sebral několik vět, které jsem chtěl říct na úvod, například o těch 2 a více miliardách lidí, které nemají trvalý přístup k vodě. Takže děkuji za to, že ten úvod, který jsem si připravil, musím teďka nějakým způsobem honem rychle změnit. Nicméně, jak jsme už slyšeli, moje dnešní přednáška se bude zabývat něčím zdánlivě obyčejným, jako je voda,
zároveň však ničím naprosto nepostradatelným. Konkrétně se budeme bavit o pitné vodě a já se zaměřím na takové srovnání toho, co již dnes umíme, aspoň tedy jaksi vědecká komunita zná a umí, a zda tyto poznatky umíme také přenést do praxe, zda jsme schopni je využít na úpravnách vody a zda vlastně vodu upravujeme podle nejposlednějších poznatků, které v oboru máme. Než se dostaneme k tomu vlastnímu povídání o technologiích, které na úpravně vody používáme, pojďme se nejdříve podívat na takové dvě základní otázky, pojďme si je položit. První otázka v souvislosti s vodou, která mě napadá, je, zda máme vody dostatek. Slyšeli jsme, že více jak 2 miliardy lidí nemá trvalý přístup kvalitní pitné vodě. Ono to dokonce podle některých odhadů je ještě horší. Podle některých odhadů dokonce více jak 2 miliardy lidí nebude mít do roku 2025, což je 6 let, nebo což je za 6 let, přístup vlastně k žádné vodě, respektive trvalý přístup k vodě, což je velmi alarmující. Jenom pro vaši představu, spotřeba pitné vody v České republice na člověka za den je asi 100, respektive 103 litrů. Ve Spojených státech, ve Velké Británii, v Austrálii je to dokonce 300, 350 litrů, neuvěřitelné číslo. A ty 2 miliardy, o kterých tady už padla řeč, tak ty musí vystačit z méně jak asi 8 litry vody na den, na všechny potřeby, které mají. Jaká je teda odpověď na tu naši otázku, kterou jsme si teď položili? No, velmi jednoduchá, vody máme nedostatek. Nechci to nějak víc rozebírat, ale konstatujme tento fakt a pracujme s ním jako s nějakým axiomem. Prostě nelze o tom pochybovat. Druhá otázka, která mě napadá, jaká je kvalita té vody, kterou máme? Zase, vezmu-li to úplně jednoduše. Kvalita vody, jak už zde zaznělo, se poslední dobou velmi zhoršuje. Zhoršuje se nejen kvalita té surové vody, s kterou tu vodu vyrábíme, ale v konečném důsledku to vede i k tomu, že se zhoršuje kvalita té vody upravené. Logicky musí, nacházíme v ní nové a nové látky, které jsme v ní dříve nenacházeli. Takže moje odpověď na tuto otázku je, že kvalita surové vody klesá, velmi rychle se mění a na mnoha místech se dnes dostáváme na hranici upravitelnosti surové vody na vodu pitnou. Jaké jsou ty technologie, které my dnes používáme na úpravu vody? Pojďme se trošku podívat do historie, jak se vlastně taková voda upravovala dříve, jak se upravuje dnes. Asi nikoho nepřekvapí, že úprava vody je velmi starý obor a je vlastně stejně starý jako lidstvo nebo civilizace sama. Už ve starověkém třeba Egyptě používali proces, který my dnes používáme zcela běžně, a to koagulaci. Odstraňovali z ní pomocí ní zákal z řeky Nilu, což je samozřejmě technologie velmi, velmi moderní v podstatě, nebo velmi, velmi jaksi dneska využívaná, ale oni skutečně znali už asi před těmi 4,5 tisíce lety. Takovou zajímavostí může být třeba i to, že před nějakými, respektive 450 let před Kristem, už bylo použito první aktivní, dříve teda spíše to bylo dřevěné uhlí, opět tedy na nějaké technologie nebo postupy, jak upravit vodu, jak zlepšit její kvalitu. Pak samozřejmě nastal v určité fázi ústup jaksi z nějakých nových trendů nebo snah upravit vodu. Ve středověku se samozřejmě používala voda taková, jaká byla, nijak zvlášť se neupravovala. No a pak nastává éra novověku, kdy obzvláště pak, řekněme, od poloviny 19. století do poloviny 20. století se vynalezly, objevily všechny doposud známé technologie, které my dnes u úpravy vody používáme. Jen pro vaši zajímavost, třeba první moderní koagulace byla použita v Anglii, první filtrace přes aktivní uhlí už roku 1862 v Austrálii, což samozřejmě je daleko, daleko před tím, než jsme ji třeba použili my zde v České republice. Kdy to bylo, vám ukážu zanedlouho na dalším obrázku. Velmi takový významný krok v těch technologiích úpravy vody bylo zavedení chlorace a ozonizace, které nám vlastně umožnilo produkovat vodu, která byla hygienicky nezávadná, už roku 1893.
první membránová filtrace, rok 1935 v Německu, teda ta technologie, kterou my dnes považujeme za tu nejmodernější, nejvyspělejší a kterou třeba my v České republice ne ještě zdaleka využíváme, jak bychom měli. Vidíte, že do té půlky toho 20. století těch nových technologií se objevila celá řada. Taková trošku provokativní otázka je, co nám přinese to dnešní století, to 21. Zatím nevidím žádný převratný objev, který by se vyskytl na poli úpravy vody. Spíše dnes se ten výzkum ubírá směrem, že se zdokonalují a zlepšují technologie, které jsme objevili už dříve. Jak je na tom Česká republika? Tady si dovolím jenom pár poznámek. První úpravna vody, moderní, používající koagulaci, byla úpravna vody Pisárky v Brně roku 1872 a shodou okolností to byla také první úpravna vody v České republice, která použila aktivní uhlí jako další technologii na zlepšení kvality té produkované pitné vody, a to dokonce až roku 1995. Vidíte tedy, že se značným zpožděním za světovými trendy. Jak jsme na tom v současné době, tak to lze třeba dokládat na tom, že první membránová filtrace u nás byla použita až v roce 2016 na úpravně vody Březová. Je to v podstatě zatím jediná úpravna vody, která využívá v takovém rozsahu tu membránovou technologii na úpravu vody. Bavili jsme se o nějakém historickém vývoji, řekli jsme si v tom úvodu, že některé ty technologie, které ve světě jsou třeba běžné už dlouhou dobu, my vlastně používáme teprve chvíli, nebo jsou pro nás na úpravnách vody poměrně nové. Jaké ty procesy úpravy vody ale vlastně jsou a jaké používáme? Já se tady nejdřív ještě zamyslím nad takovou jednou důležitou věcí, a to je vlastně nad názvoslovím toho oboru, kterým se já zabývám. Běžně se mu říká vodárenství. Já to slovo vůbec nemám rád a přiznám se, že to je z toho důvodu, že vodárna je zařízení, které čerpá vodu nebo ho maximálně někam dopravuje. Já mám mnohem raději slovo úpravna, protože skutečně to zařízení, které my používáme k tomu, abychom měli pitnou vodu, tak v něm tu vodu upravujeme, to znamená měníme její fyzikální, chemické vlastnosti. Proč to tady zmiňuji? Zmiňuji to proto, a dostanu se k tomu v závěru své přednášky, že jak my velmi často k té vodě přistupujeme tím ryze inženýrským způsobem, to znamená řešíme víceméně, jak tu vodu dopravit, nebo historicky jsme řešili, tak jsme trochu zapomněli a zapomínáme na ty procesy, které při úpravě vody probíhají a které jsou velmi, velmi důležité. Proto bych se přimlouval, je-li to tak možné, abychom tomu neříkali vodárna nebo vodárenství, protože skutečně dnes už to vodárenství není. Jak takové schéma úpravny vody vypadá? Tady si můžeme třeba představit takovou povrchovou nebo úpravnu vody, upravující povrchovou vodu, kde vlastně nějaké jednoduché schémátko, jak od zdroje surové vody se dostaneme k té vodě pitné až po hygienické zabezpečení. Jsou tam takové základní technologické postupy a procesy, které běžně používáme. Čím ta voda je víc znečištěná, ta surová, tak my musíme samozřejmě přidávat další a další technologické prvky, až nakonec třeba může ta úprava vypadat mnohem složitěji, než vypadala třeba před 100 lety, když ta voda tak znečištěná nebyla. Dnes samozřejmě je zcela běžné a naprosto nutné zavádět do těch technologií nové postupy, jako je třeba ta adsorpce na aktivním uhlí nebo membránové procesy. Proč tomu tak je? Už jsem to naznačil, je to dáno tím, že kvalita vody rapidně klesá. Dnes je asi těžko představitelné, že vezmete vodu, natočíte ji někam a někomu ji distribuujete jako pitnou. Voda je dnes skutečně směsí celé řady jak přírodních, které se tam vyskytovaly vždycky, látek, tak látek antropogenních, které my musíme odstranit. Ono se dokonce vžil takový pojem, že voda je koktejlem látek. Je to skutečně tak, dneska těch látek tam nacházíme velké množství.
Co je tady na tom obrázku pozoruhodné, tak si všimněte, tam jak je ta lopatička s tou rukou, tak to jsou reálné zdroje surové vody, z kterých my vyrábíme vodu pitnou. Je to z loňského roku a mám-li být úplně adresní, tak jedna je Želivka, nebudu vám říkat která, a druhá je Vrchlice ve Středočeském kraji. Z toho my dnes musíme vyrobit vodu pitnou. A skutečně není to jenom, že by to bylo někde na začátku té nádrže, třeba v případě té Vrchlice, to je ta dole, tak úplně dole, tak to vidíte, že to je zelené v místě odběru. To je z odběrového profilu, kde se ta voda odebírá. Vidíte, že, nebo vidíme všichni, že ta kvalita se skutečně rapidně mění. Já tady nechci dlouze rozebírat důvody, proč se mění. Je to fakt, vděčíme za to zemědělství, vděčíme za to svému životnímu stylu, vděčíme za to tomu, že jsme tak trošku zapomněli na to, že je vodní zdroje potřeba chránit a přistupovat k ním jinam, jinak, než jsme přistupovali doposud. Ale tím já se moc zabývat nechci. Já se teďka chci podívat na to, jestli vlastně z takové vody, kterou jste tam viděli na těch obrázcích, umíme vyrobit pitnou vodu. Jestli to umíme v laboratoři, jestli to umíme třeba v nějakém poloprovozu na základě nějakých vědeckých studií a jestli to umíme a děláme i na úpravnách vody. Já jsem si k tomu vybral záměrně a mimochodem nebudu tady dnes mluvit o těch mikroplastech, jak říkal pan Martínek. Záměrně jsem si vybral úplně jiné látky a to jsou ty metabolické produkty senic a řas, takzvané AOM, po češtině teda z anglického Algal Organic Matter, což jsou látky, které se dnes velice široce vyskytují téměř ve všech zdrojích surové vody. Potažmo teda té vody, kterou využíváme pro výrobu vody pitné. Důvody, velmi stručně. Eutrofizace vody, pochopitelně, především pak vysoké koncentrace dusíku a především pak ještě navíc fosforu, který je jaksi tím primárním činitelem té eutrofizace a pochopitelně pak je to klimatická změna. Nárůst teplot vody, prodlužování vegetační sezóny a tak dále. Proč nám tyto látky vadí? Těch důvodů je celá řada, jsou tady zmíněny ty základní, jak už jsem řekl, jsou široce rozšířené. Najdete je dneska prakticky v každém zdroji povrchové vody. V loňském roce nevím o jediném, který by nebyl, nebo kde by se nevyskytovaly synice nebo nějaké autotrofní mikroorganismy. Jsou velice obtížně ty látky, nikoliv ty organismy, ale ty látky, které produkují, velice obtížně odstranitelné. Navíc oni jsou velmi problematické i z toho důvodu, že inhibují proces odstraňování metabolitů, respektive pardon, proces odstraňování mikropolutantů, jako jsou třeba pesticidy. Negativně ovlivňují organoleptické vlastnosti vody. Tvoří vedlejší produkty dezinfekce vody. Velmi, velmi toxické látky. A sami o sobě jsou mnohé z nich toxické. Pojďme se teď podívat, co my vlastně už umíme ve vědě nebo ve výzkumu jsme dokázali, jak si s těmito látkami umíme poradit a zda je umíme odstranit. Podařilo se nám díky vlastně velmi, velmi propracovanému systému výzkumu všude ve světě, kdy se, vlastně jsme se zaměřili na tyto látky, popsat mechanismy, kterými inhibují proces úpravy vody. Díky tomu se nám podařilo najít mechanismy, jak je odstranit a celou řadu z nich už odstranit umíme. A to s velkou účinností, třeba 90%, což je velmi pěkné číslo. Podařilo se nám eliminovat negativní dopad tvorby nějakých povrchových komplexů, které ty látky tvoří, což je vůbec základní mechanismus, který inhiboval ten proces úpravy vody. To jsme dosáhli například preoxidací. To jsme dosáhli například preoxidací těch látek manganistanem draselným.
tak, že dnes jsme dosáhli opravdu nejen vysoké účinnosti odstranění těch látek, ale podařilo se nám jaksi i zpříjemnit, zjednodušit tu úpravu vody tak, že je běžně proveditelná a aplikovatelná i na úpravnách vody. Abych nás jenom nechválil, tak samozřejmě je dál co zkoumat. Je tady celá řada ještě oblastí, kde si s těmito látkami neumíme poradit. Typickým příkladem jsou sacharidové složky těch AOM, které jsou velmi problematické na odstranění a jejich účinnost při odstranění je velmi nízká. Dokonce i v té laboratoři dosahuje maximálně 20%. Takže tady je dále ještě samozřejmě celá řada jaksi otázek, jak tyto látky odstraňovat, jak si s nimi poradit a je i nadále velké pole, které ještě je neprobádané a kde musíme samozřejmě ten výzkum ještě dál posouvat, abychom dosáhli nějakého úspěchu. Nicméně, dnes už umíme, aspoň ty látky, které produkují senice, skutečně odstranit poměrně dobrou účinností. Ale moje otázka teď zní, děje se toto i na úpravnách vody? Jsme skutečně schopni ten výzkum, ve kterém jsme dosáhli určité úrovně, vzít a přenést ho na úpravnu vody? Myslím si, že ano, ale bohužel se to ne zcela děje. Důvodů je několik. Jedním z nich je cosi, co nazýváme provozním řádem úpravny vody. To je taková kuchařka. Představte si skutečně kuchařku, kde máte přesný návod, jak upravovat vodu na dané úpravně vody. Tato kuchařka je mnohdy ale vnímána ne úplně správně, tak jak by k ní mělo být přistupováno. Je brána velmi striktně. V té kuchařce je třeba napsáno, že daná voda na dané lokalitě se upravuje za takových a takových podmínek. Úpravna vody má tuto kuchařku a podle ní postupuje. To je samozřejmě skvělé, pokud je kvalita vody konstantní, pokud se nemění. V okamžiku, kdy se ale voda začne měnit, kvalita vody se začne měnit, tak ta kuchařka přestane fungovat. Proč ta kuchařka vlastně jako je tak striktní? Proč není napsána nějak, aby dávala určitou volnost a možnost technologovi na úpravně vody ten návod, který tam je, v ní popsaný, využít. Většinou má jednu základní vadu, nebo jeden základní nedostatek. A to je ten, že ji nespracovával chemik. Nespracovávali hydrochemik, někdo, kdo se vyzná v technologii úpravy vody, zpracovávali většinou, a teď to nemyslím ve zlém, někdo, kdo navrhoval tu inženýrskou stránku těch technologií. To znamená armatury, nádrže, míchadla, nikoliv tu chemii. To pak samozřejmě vede k tomu, že on ani nepřišel na to, že tam má zahrnout celou řadu parametrů do toho provozního řádu, že tam má popsat způsoby, jakými upravovat vodu za různých podmínek. On to ani nevěděl, protože ve většině případů se zanedbala úplně strašně moc jedna věc, a to je předprojektová příprava, když se ta technologie vymýšlela, když se sestavovala, a nějaké poloprovozní modelové zkoušky, které by nám třeba umožnily dlouhodobě postihnout charakter vody a popsat všechny varianty, které vlastně se mohou třeba v průběhu roku vyskytnout. V provozním řádu může být třeba napsáno, že optimální pH pro koagulaci je 6,5 až 7,5. To samozřejmě může být pravda, ale pouze někdy. Tady na tom obrázku vidíte, že jsou různá optimální pH pro různé typy znečišťujících látek. Vidíte zde, že třeba pro odstraňování zákalů, který tady představuje ten kaolín modře ojámovaný, je to skutečně pH 7, ale pro odstraňování už těch organických látek je to třeba pH 5. Představte si takovou situaci. Je to skutečně tady příklad z praxe. Máme zimní a letní vodu, které se mohou rapidně lišit. V zimě je optimální pH pro koagulaci 7,2. V létě je to ale 5,5, ale to nikdo na té úpravně neví. On má
tom provozním řádu napsáno, a to skutečně se takto děje, skutečně takové případy jsem se setkal s nimi a řeším, že má koagulovat při pH 7,2. Proč je to v létě 5,5 a v zimě 7,2? Důvod je úplně jednoduchý. Změnil se charakter především organických látek se v té vodě vyskytujících, protože s vlivem nárůstu organických látek, které produkují sinice, se došlo třeba k mnohonásobnému zvětšení podílu třeba proteinů, peptidů nebo nějakých monopolysacharidických látek, které se prostě upravují jinak než běžná organika, třeba humínové látky. Jak na tento stav zareaguje běžná obsluha běžné české úpravny vody? Velmi jednoduše. Zvýší dávku koagulačního čenidla, to nestačí. Pomůže si jiný u chemikálí, přidá pomocné koagulační nebo agregační čenidlo, což je další chemikálie. Většinou to čenidlo je na bázi nějakého polyakrylamidu, čiliž to není úplně nic příjemného, co do té vody přidáváme. Jenom pro vaši zajímavost, samozřejmě polyakrylamid se vyrábí polymerací akrylamidu, což je karcinogen, jak všichni víte. A co se stane? Zlepší se kvalita vody, nepochybně. Zlepší. Ale za jakou cenu? Obvykle za cenu zkrácení filtračních cyklů, nárůstu spotřeby energií, prací vody a podobně. Proč ale vlastně ta úpravna vody nereagovala pouhou změnou reakčního pH? No, protože to neví. Jednoduchá odpověď. Proč to neví? Těch důvodů je několik, ale ten, který já považuji za naprosto nejzásadnější, je ten, že my jsme z jakéhosi optimálního cyklu, ve kterém je zastoupen vědec, technolog na úpravně, provozovatel úpravny a spotřebitel, vynechali kdysi dávno, už třeba před 30 lety, vědce. Tady kdysi, řekněme skutečně před 30-40 lety, byl poměrně velký, intenzivní a masivní výzkum v oblasti úpravy vody, který po listopadu 89 bohužel úplně zanikl a my ho teďka horko těžko obnovujeme. A to je prostě realita. Tím, že nám z toho cyklu vypadl ten vědec, tak ten technolog na úpravně vody prostě nemá, nemůže mít nejnovější informace o tom, jakým způsobem vodu upravovat, jakým způsobem ty vědecké poznatky přenášet do praxe. On vám nebude číst články, které vycházejí ve Water Research v angličtině. On na to nemá čas. Možná na to ani jaksi nemá kapacitu. On prostě potřebuje, aby mu někdo převyprávil a jednoduchým způsobem vysvětlil, jak nastavit úpravnu vody tak, aby fungovala na základě nových, nejnovějších poznatků z vědy. Navíc se stala ještě jedna věc. Tím, že jsme si vyškrtli vědce, tak jsme znemožnili jakousi zpětnou vazbu mezi zákazníkem a nějakými znalostmi. Kdo zákazníkovi, tedy spotřebiteli, tomu každému z nás, kdo pije vodu, řekne, jestli ta voda je kvalitní, není kvalitní. Kdo přijde s novými poznatky, že se třeba ve vodě vyskytují látky, které se tam dříve nevyskytovaly? No vždycky vědec, nebo většinou vždycky vědec. My jsme ale pokročili ještě dál. My jsme si zrušili i technologa. Na většině úpraven je dneska technolog přebytečný člověk. Byl jsem na konferenci v Táboře loňského roku na jaře, což je největší konference o pitné vodě v České republice, a tam jsem měl nějakou přednášku o roli technologa na chod úpravny vody společně ještě s dalšími třemi pány, takovou asi hodinovou, takovou diskuzní přednášku. A když jsme skončili, tak jsme byli všichni poměrně přešlí, protože reakce byly takové od strany provozovatelů nebo toho publika, co tam sedělo, že vlastně technologa nepotřebujeme. Teď to nějak funguje, všechno nějak běží, voda je pitná, protože splňuje danou vyhlášku Ministerstva zdravotnictví, ale že bychom to mohli dělat lépe nebo tak, to je v celku asi jedno, protože dokud splňujeme tu vyhlášku, je všechno v pořádku. Pak ale nastane jedna úplně zásadní věc, která mě na tom úplně nejvíc vadí. Tímhle tím my prostě ze spotřebitele děláme trošku ovečku.
protože když nemáme vědce, nemáme ani technologa, tak prostě, a teď to nemyslím nijak ve zlým, jakýkoliv provozovatel nám může prodat, co chce. Rozdíl je v tom, že když si půjdete kupovat boty, tak se každý z vás, já, kromě mě teda, já si vždycky koupím malé, může zamyslet nad tím, jestli mu ty boty vyhovují, nevyhovují, jestli je chce nebo nechce. Tuhle tu informaci jsme schopni, nebo s tím jsme schopni pracovat. Poznáme, jestli jsou boty kvalitní nebo ne, ale u vody, potravin a podobných jiných věcí to prostě schopni poznat nejsme. Na to my potřebujeme to ideální kolečko a navíc tady jsem ještě přidal pochopitelně kvalitní a fungující kontrolní orgán. Když toto bude takto fungovat, tak věřím, že jsme schopni i do budoucna produkovat kvalitní pitnou vodu. Co když to ale nefunguje? Co když nám to teďka opravdu nefunguje a už prostě jsme jaksi z toho ideálního cyklu vypadli a máme to trochu jinak. Vrátím se opět k těm látkám produkovaných senicemi. Když nám nebude fungovat úprava vody, respektive zpětná vazba mezi těmi čtyřmi subjekty, které jsem měl na tom předchozím slajdu, tak se v případě těch látek produkovaných senicemi může třeba stát, že nám voda bude zapáchat. To je ještě takové něco, co je sice esteticky asi neúplně příjemné, jenomže nějak nám to třeba neuškodí, protože se třeba v té vodě budou vyskytovat látky, které prostě ty senice produkují a které mají nějaký negativní vliv na organoleptické vlastnosti. Lidově řečeno, voda bude smrdět. Co víc, ale může nastat, nebo co dalšího může nastat, je to, že když nám nebude fungovat úprava vody, ale my nedostatečně odstraníme třeba ty metabolické produkty sinic, tak hrozí velké nebezpečí, že si díky hygienickému zabezpečení budeme ve vodě sami uměle z těchto látek vyrábět látky ještě mnohem škodlivější, látky ještě mnohem horší, a to jsou takzvané vedlejší produkty dezinfekce vody. Máte tam tu zkratku DBPs, to je z anglického Disinfection Byproducts, a to jsou látky, které řadíme do dvou takových velkých skupin. Jednou tou skupinou jsou trihalogen metány, například chloroform, asi většina z vás zná, nebo halogen deriváty kyseliny octové, například kyselina monody, trichlor octová. A to jsou látky, které jsou velmi nebezpečné, jsou to látky toxické, karcinogenní, mutagenní, a třeba těch halogen derivátů kyseliny octové my dneska máme popsáno asi 800 vesměs s těmito účinky. Jak to zjistíme? Jak to úpravna zjistí, že hrozí potenciální riziko pro tvorbu těchto látek? Máme nějaký parametr? Dá se předcházet vzniku těchto látek? To jsou všechno otázky, které si prostě klást musíme, protože jak jsme viděli na začátku na těch prvních slajdech, tak dnešní voda, kterou upravujeme, vypadá tak, jak vypadá. O kvalitě vody, respektive o tom, jestli je nebo není pitná, se rozhodujeme podle vyhlášky Ministerstva zdravotnictví 252 roku 2004, kterou si stanovujeme nějaké požadavky na pitnou vodu. Celkově ta vyhláška obsahuje asi 65 ukazatelů a jedním z takovým ukazatelem, který v ní je a který my běžně používáme, je koncentrace nebo popisuje koncentraci organických látek ve vodě se vyskytujících. Je to možná pro řadu z vás známý ukazatel chemická spotřeba kyslíku, tady v tom případě manganistanem, která má ve vyhlášce limit 3 mg na litr. Tato hodnota, nebo tento ukazatel, má ale jeden naprosto zásadní nedostatek. A to je ten, že on strašně dobře stanovuje nebo oxiduje, protože to je na principu oxidace organických látek, látky humínového charakteru, humínové kyseliny, fulvokyseliny, tedy ty běžné organické látky, které se ve vodě vyskytují. Ale obtížně nebo prakticky vůbec není schopen oxidovat metabolické produkty senic a řas. To je fakt, který je známý
20 let, 15-20 let, 100%. Proto třeba dneska ve vědeckých článcích už nikdy nenajdete, že by někdo měřil HSK manganistanové. Máme na to jiný parametr, který používáme, a za chvilku se k němu dostanu, jenom předešlu, je to teda celkový organický nebo rozpuštěný organický uhlík. Co se stane, když tedy my jdeme a změříme si kvalitu vody pomocí toho parametru HSKMN? No, stane se to, že pokud se v ní vyskytují látky produkované sinicemi a řasami, tak jich třeba až 80% prostě nezměříme. A my si můžeme myslet, že ta voda tu vyhlášku splňuje, že je kvalitní, že je pitná, ona třeba není. A to, prosím, toto není něco, co bych jaksi znal z laboratoře nebo někde, to jsem xkrát běžně řešil na řadě úpraven vody v České republice. Ty látky, které my neodstraníme, ale mysleli jsme si, že jsme je odstranili, to jsou právě ty, které pak tvoří ty prekurzory těch karcinogenních trihalogen metánu a halogen derivátů kyseliny octové. Co s tím? Jak už jsem říkal, musíme zavíct jiný relevantní parametr, a v tomto případě existuje jediný, a to je celkový nebo rozpuštěný organický uhlík. Ten dnes ve vyhlášce je uveden, ale pouze jako doporučený parametr s limitem 5 mg na litr. Mimochodem, těch 5 mg na litr je šílená koncentrace. Moje kolegové a kolegyně, kteří tu sedí v sále, mi potvrdí, že to je voda, kterou my začínáme své pokusy. Když chceme mít tu špinavou na začátku nějakého pokusu v laboratoři, tak ji většinou uděláme tak, si připravíme, aby měla ten celkový organický uhlík o koncentraci 5 mg na litr. A tu pak teprve upravujeme. My ji tady bereme jako pitnou. To, že ten parametr je doporučený, je zásadní chyba. Protože on je povinný pouze u úpraven vody, které produkují větší množství té pitné vody, než je asi 115 litrů za sekundu, 10 tisíc metrů krychlových za den. A to velká většina českých úpraven vody má výkon spíše menší než tento velký. Navíc povinný i u těch velkých je, ale pouze u celkového rozboru vody, který ty úpravny dělají v omezené míře třeba jednou nebo dvakrát za rok. U toho základního, zkráceného, který dělají třeba jednou týdně, povinný není. Ani u těch velkých úpraven. Zase příklad z praxe. Zcela konkrétní příklad z praxe z loňského roku. Úpravna vody 80 litrů za sekundu má výkon a rozbor vody ukázal, že chemická spotřeba kyslíku je 2,2 mg na litr. Hurá, řekne si úpravna. Máme vodu pitnou, splňuje parametry dané vyhlášky. Limit je 3 mg na litr. Když tam přijdete změřit TOC, zjistíte, že to je 6,3 a zjistíte, že odstranění TOC účinnost je třeba 10%. Co to znamená? Že ta voda není podle mého soudu upravená. Ta úpravna vody nefunguje. Nemá nastavené optimální parametry pro koagulaci. Nemá optimální pH. Nemá dostatečnou separaci vzniklé suspenze. Nebo jí prostě nějaká technologie chybí. A co pak ta koncentrace těch vedlejších produktů dezinfekce? Ta třeba poroste. Nebo bude vysoká. My je samozřejmě máme ve vyhlášce ministerstva stanoveny, máme zde limit a ten limit pro ty trihalogen metány je 100 mikrogramů na litr. Pro vaši představu, ze toxikologických studií je ale známo, že bezpečný limit je kolem 15 mikrogramů na litr. My tam máme 100. Pokud se podívám na rok 2017, tak zjistíte, že jsme těch 100 mikrogramů, čiliž vyhlášku, překročili pouze ve dvou případech. Těch 15 mikrogramů už v 16% všech upravených vod v České republice. Já se ale ptám a musím se ptát. Má v případě těchto látek vůbec cenu stanovovat limit? Ty látky působí bezprahově. To znamená, bezpečná hodnota ve své podstatě neexistuje. Pojďme se podívat, jak to mají ve světě.
Začnu otřesným případem. Austrálie 250 mikrogramů na litr. Absolutně šílené číslo. Zbytek Evropy ale 30, 25. Slovensko jako město. Švýcarsko 25. Ptám se opět, aniž bych čekal pochopitelně odpověď. Nemáme ten limit snížit? Významně snížit? Technologie, jak dosáhnout nižších koncentrací trihalogen metánu, máme. Pojďme se podívat na ty druhé látky, které ty silnice produkují při hygienickém zabezpečení. A to jsou halogen deriváty kyseliny octové. Tady limit Česká republika nemá vůbec. Pro vaši zajímavost má ho třeba Slovensko, které od 1.1.2019 tento parametr má zavedený jako povinný. A samozřejmě, až jak si přijde exekutivní požadavek ze strany Evropské unie a on přijde na zavedení tohoto parametru, tak je připraveno. Otázka je, že můžeme diskutovat, jestli 60 je dost nebo není. Dále tento limit má třeba Kanada nebo Spojené státy. Já když jsem se vždycky ptal, proč nestanovujeme halogen deriváty kyseliny octové a že je to problém je opět známo 20 let, tak jsem dostal odpověď z relevantních kruhů, že se u nás ve vodě nevyskytují. To je prapodivný alibismus, co si budeme povídat. Já nechci polemizovat s tím názorem. Já na něj odpovím. Rozbory vody, které jsem si stáhl ze stránek kanadské vlády, respektive vlády kanadské provincie Labrador, kde jsou ty parametry volně dostupné. To je taková ta provincie v Kanadě, že jo, velmi čistá, s velkým množstvím jezer, krásnou přírodou, kde v zimním období 2017 až 2018 ten kanadský limit 80 mikrogramů na litr byl překročen ve více než třetině všech testovaných vod. V zimním období, kdy tam žádné silnice a řasy nejsou, nebo v minimálním množství. A my je tady nemáme ani v létě. Abych to doplnil ještě, tak u řady vzorků v té Kanadě ten limit byl překročen 10krát. A největší hodnota byla 784 mikrogramů na litr. Na těchto dvou případech jsem se snažil dokumentovat, že ta úprava vody dnes je trošku o něčem jiném, než byla úprava vody před 40-50 lety. Já se k tomu ještě vrátím. Abych to ještě doplnil o takový další strašák dnešní doby, kterým jsou, a tím jsou pesticidy, tak zase pojďme se podívat, jak jsme na tom s nimi. Mimochodem, pesticid nebo výskyt pesticidů je dnes nejčastější příčina překročení hygienických limitů daných vyhláškou. Pesticidy se vyskytují asi v 75% analyzovaných pitných vod v České republice. Ve třech čtvrtinách vody najdete nějaký pesticid. Ano, v řadě z nich v podlimitních koncentracích, ale najdete ho tam. Ve 40% podzemní vody, nejnovější studie z loňského roku Českého hydrometeorologického ústavu. V roce 17 byl nadlimitní koncentrací alespoň jednoho pesticidu, on je skutečně celá řada, zjištěn ve více než 80 vodovodních řadech v České republice. Přičemž samozřejmě nemusíme jaksi dlouze špekulovat nad tím, který těch pesticidů je ten nejčastější. Je to acetachlor a jeho metabolity, protože se používá na řepku. Tak, jak se taková situace řeší? Když se nějaká taková látka vyskytne v pitné vodě, tak vy tu pitnou vodu prostě těm lidem musíte dát. Nemůžete prostě přijít a zavřít zdroj vody. Tak se většinou dá nějaká výjimka. Dá se výjimka z vyhlášky a samozřejmě ta úpravna má nějakou dobu na to, aby ten problém vyřešila. Jenom se zamyslím nad takovou jednou věcí. Želivka, úpravna vody Želivka. Víte, že na úpravně vody Želivka, možná nebo nevíte, nevím, se v současné době buduje terciální stupeň úpravy vody pomocí aktivního uhlí. Je to velmi drahé, velmi nákladné, ale jiná cesta už nebyla. Buduje se dnes
po 20 letech diskuzí, nebo co já se tak pohybuju ve oboju, jestli tam to aktivní uhlí být nemá. Už je tam ta želivka mít bude. Nicméně, když se podíváte třeba na rozbory, které najdete třeba na stránkách Povodí Vltavy, které třeba dělal pan doktor Liška, který se tím zabývá, tak zjistíte, že v jeho pracích, že některé pesticidy se tam vyskytují v koncentracích ne stovek, ale tisíců mikrogramů na litr v té sujové vodě. Když není technologie na jejich odstranění, to nejsou v té pitné. Nutí mě to k zamyšlení. Máme v té vyhlášce vhodné ukazatele? Neměli bychom tam mít třeba nějaké jiné? Jsou limity těch ukazatelů, které v té vyhlášce máme, dobře nastaveny? Neměly by být nastaveny jinak? Půjdu ještě dál. Nechybí nám tam skutečně nějaké zásadní ukazatele? A úplně nejhorší, asi není vhodné slovo, ale úplně nejvíce pro mě pozoruhodné je, že my neřešíme, nejsme schopni řešit možné spolupůsobení látek, které se ve vodě vyskytují. Vyhláška, kterou máme, tak nastavená není. A musím teda čestně říci, že nikde ve světě. Je nastavena tak, že daný ukazatel má nějakou mezní hodnotu. Když ta mezní hodnota je překročena, tak voda pitná není. Když překročena není, nebo respektive nižší než ta mezní hodnota, tak voda pitná je. Ale představte si, že my takhle řešíme zvlášť všech 65 ukazatelů. A neměli bychom je řešit všechny dohromady? Co když žádný z těch ukazatelů není překročen a přesto ta voda je to jaksi toxikologicky významně, má ten obsah těch látek je toxikologicky významný. Jak ty látky působí dohromady? Jaká je jejich synergie? Když budu mít 10 ukazatelů, z nichž ani jeden nepřekročí, neznamená to ale ještě podle mého soudu, že toxikologicky ta voda je správně, nebo v pořádku. Neměli bychom vlastně přistupovat ke každému zdroji pitné vody a ke každé pitné vodě zvlášť, individuálně. Nikoliv, že máme vyhlášku a ta platí v Brdech, stejně jako v Jeseníkách, nebo já nevím, v Dolnomoravském Úvalu. Třeba v Brdech ta voda může mít ty parametry horší, některé, ale přesto nemusí být závadná. Zatímco v tom Dolnomoravském Úvalu, nebo který jsem jmenoval, je může mít jakoby lepší některé a přesto závadná být může. Tak a teď se dostávám k něčemu, co úplně nevím, jak dobře uvíct, tak si nějak pomůžu. Četl jsem někde o mojí přednášce, nějakém reklamě na ní, že má lehce provokativní název. Já si to úplně nemyslím a myslím si, že jediný provokativní slide, který tady mám, je tento. A to z toho důvodu, že když se podívám na rekonstrukce úpraven vody, tak jak jsme je v minulosti provedli a že jsme jich za posledních 20 let provedli velké množství, tak najdu jenom několik málo, které se podle mého soudu povedly. Některé tam byly uvedené v té historii, řekněme, že to třeba může být úpravna vody Mostiště. Důvod je ten, že my jsme řešili záležitosti opravy budov, sanace budov, ale technologie, které jsme do nich včlenili, dle mého soudu, a musím teda říct, že nejen dle mého, že jsme se na tom s kolegy, třeba co jsme byli v tom táboře, víceméně shodli, mnohdy odpovídají poznatkům, kterých jsme nabili před 40-50 lety. Není prostě dneska možné rekonstruovat úpravnu tak, promiňte mi to slovo, že vyměníte kachlíky na chodbě. Je potřeba jít do té technologie, dlouhodobě ji zkoumat, řešit laboratorní postupy, jak tu vodu upravit. Když ty laboratorní postupy naleznete, tak si postavit model úpravny vody na dané lokalitě, ten rok, dva provozovat, abychom byli schopni obsáhnout všechny možné
změny ve kvalitě vody a byli si jistí, že technologie, kterou navrhneme, je ta pravá, ta, která nám umožní vyrobit kvalitní pitnou vodu. A poté tu technologii předat stavební lobby, která nám na ní postaví ty baráky. Ne, že budeme mít baráky a do nich se budeme snažit nacpat technologii. To prostě nejde. Takže dnes ta rekonstrukce na mnoha případech je prostě kosmetická. Promiňte mi za to, je to můj upřímný názor. Blížíme se k závěru mé přednášky, doufám, že čas je správný. Děkuji, je správný. Tak pokusím se nastínit několik nových výzev, které já vidím v oboru úpravy vody. Už jsme si řekli, že voda je koktejl látek dnes, že se zde vyskytuje ohromné množství sloučenin, o kterých jsme dříve neměli ani tušení. Před 20 lety hovořili jsme o pesticidech, možná jsme jich tolik nepoužívali, dobře, ale nehovořili. Hovořili jsme o látkách s endokrinní aktivitou, nehovořili. Hovořili jsme o perfluorovaných organických látkách, nehovořili. Hovořili jsme možná o těch mikroplastech, jak tady pan Martínek zmiňoval, nehovořili. Dnes o nich ale prostě hovořit musíme, protože potvrzení přítomnosti nějaké látky ve vodě je dneska v podstatě otázkou vhodné dostatečné analýzy a nějakých mezí stanovitelnosti. Opět si teda musím klást ty otázky, které jsem si už položil. Měříme správné ukazatele. Máme dobře nastavené limity. Nechybí nám nějaké ukazatele a umíme řešit jejich synergii. Víte, dříve to vypadalo tak, že ve vodě byly humínové látky, pak tam byly nějaké jílovité částice, možná nějaké anionty jako dusičnany. V podzemní vodě, už tady ani nemám, ale třeba železo nebo mangán. No a ty jsme odstraňovali. My je musíme odstraňovat i dnes. Pořád máme v podzemní vodě železo nebo mangan, pořád máme ve vodě humínové látky, pořád je občas zakalená, třeba po nějakých vydatných deštích. Nicméně, k tomu, to je ten standard, musíme přidat technologie, které nám umožní odstranit synice a jiné mikroorganismy, látky, které produkují, vedlejší produkty dezinfekce vody, pesticidy a jejich metabolity, endokrinně aktivní látky, mikroplasty třeba, jak už jsem zde zmínil. A to jsou ty procesy, ty moderní, které, jak jsem říkal, jsme už vymysleli před 100 lety, nicméně dnes jsou moderní a to je třeba adsorpce, která, zaplať pánbu, která musím říct, se poslední dobou velmi hojně samozřejmě projektuje, ale je to především membránová filtrace nebo nějaké oxidační postupy, preoxidace vody a podobně. Jinak to nepůjde. Úplný závěr, dámy a pánové. Opět si dovolím položit několik otázek. Je dnes možné ještě vyrobit pitnou vodu bez škodlivých chemických příměsí? Za jakou cenu? A bude to možné i v budoucnu? A moje odpověď nemusí samozřejmě být vaší odpovědí, ale moje odpověď je na první otázku ano, na tu druhou to je něco, na čem by nám opravdu záležet nemělo, kolik to stojí. My jsme schopni utrácet nemalé peníze za všechny možné věci, ale měli bychom i utrácet za něco, co má význam. A to kvalitní pitná voda je. Není možné, aby dnešní technologie, které skutečně my na úpravny vody mnohdy dnes dáváme, nebyly ty nejmodernější. Není možné, abychom je dávali bez projektové přípravy. Dokonce já bych šel ještě dál. Já si myslím, že není možná úpravna vody, aniž by tam bylo aktivní uhlí nebo membránová filtrace dneska. A bude to možné i v budoucnosti? Tady jsem nechal ty tři otazníčky, protože to záleží na jedné strašně podstatné věci. A tady si pomůžu citátem svého oblíbeného filozofa Friedricha Nietzscheho, který říká, že ještě nebezpečnějším nepřítelem pravdy než lži jsou přesvědčení. A já bych vám chtěl říci, že pojďme opustit přesvědčení, že vody je dost, že je stále stejně kvalitní jako kdysi a že ji vždy a za všech okolností dokážeme upravit na vodu pitnou. A až toto přesvědčení pomine, tak věřím, že toho jsme schopni dosáhnout. Já vám děkuji za pozornost a bylo mi ctí, že jsem tady mohl být s vámi.